Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu označenou I2. Začneme prvním cvičením. Zadání již máte přečtené, takže slyším, přečti sloupce. Prohlížím si sloupce a vidím, nebudeme číst jenom slova, ale ještě písmeno před tím slovem. Říkáme mu předložka a tuto předložku, v našem případě je to všude, písmeno U, budeme číst společně s první slabikou. Že nevíte jak? No my jsme to už dělali, pamatujete, když jsme se učili písmeno U, jak jsme to takhle propojovali s tím obrázkem. Tohle je jáma a někdo stojí u jámy. No a tady je vlastně napsáno to samé, jenom písmen jen a ne obrázkem. Takže čteme. Ujámy. Výborně. Jedeme dál. U čeho? U lupy. No a tady to máme znova napsané. Nadechněte se, lépe se nám to bude spojovat. U lupy. Výborně. U koho? U mámy. A čteme. U mámy. A ještě? U koho? U táty. A čteme. U táty. Výborně. Tak, už víme jak a celé cvičení si přečteme pomocí motýlů. Na začátku se vždycky nadechněte, aby se nám to lépe propojovalo. Umíli. U táty. To vám šlo, to jsme už četli. A tohle jsme četli už také. U mámy. Pozor, nadechněte se. U mapy. U joli. U tety. Tohle jsme četli. U jámy, u lupy, to vám také šlo, to jsme také předtím četli, a teď pozor. U Eli, u Oty, u Emy. U Pepy. Výborně. Celé cvičení jsme připravili. No a nyní se pustíme do čtení sloupečku. Tak, připravte se, jdeme na to. Umíli. Propojíme a potom dořekneme. Nádech. Ujoli. Ueli. Druhý sloupeček. U táty. U tety. U oty. Třetí sloupeček. U mámy. U jámy. U emy. A závěrečný. Jde vám to? U mapy, u lupy, u pepy. Výborně. Nyní si přerušte video a celé cvičení ještě jednou přečtěte samostatně. Vraťte se, budeme ještě procvičovat. Držím vám palce, není to lehké, ale vy to zvládnete.
Dalo to fušku, že jo? No, ještě musíme procvičovat. Tak, čím budeme procvičovat? Ano, ubíhajícím textem. Nebojte, pustím to jenom jedničkou. A čteme. Umíli. Ujoli. Ueli. U táty. U tety. U oty. U mámy. U jámy. U Emy. U mapy. U lupy. U Pepy. Výborně. Snažili jste se a kdo jste vydržel až sem, tak můžeme celé cvičení ještě přečíst jednou, ale zapsané malými písmeny. S těmi se seznamujeme také. Nebudeme číst sloupce, ale řádky. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Tak jdeme na to. Umíli. U táty. U mámy. U mapy. Druhý řádek. U Joli. U tety, u jámy, u lupy. A třetí, závěrečný. U Eli, u oty, u Emy, u Pepy. Hotovo. Tak, jde vám to, ty předložky, čtení? No, asi? Jo, někomu ano, bezvadný. Jestli někomu ne, nevadí. Budeme je procvičovat a ono to přijde, vy je zvládnete. Ale komu to šlo, tak tomu teda gratuluju.